Čau, já vás všechny vítám u mého dalšího videa, moje jméno je Jordy a v dnešním videu si řekneme něco o hodně šíleném věci, kterou určitě všichni znáte, jmenuje se Josef Mengele. Ještě než začneme, tak bych vám chtěl říct, ať mi všichni hodíte follow na můj osobní profil na Instagramu, odkaz máte v popisku a nezapomenete dát odběr se zvonkem, aby vám nic neuteklo, však to znáte. Jdem na to. Jméno Josef Mengele jistě už každý z nás alespoň jednou slyšel. Jeho přezdívka je Anděl smrti a má na svědomí smrt tisíců lidí. Tento německý nacistický lékař je známý svými krutými experimenty na lidech v Táborech. Kromě těchto experimentů má na svědomí i lidi, kteří zemřeli hned po příchodu do koncentračního tábora osvětím. Stál totiž na nástupišti a kýváním ruky doprava nebo doleva rozhodoval o tom, kdo bude žít a kdo zemře. Na různých vysokých školách studoval medicínu a antropologii. V době nacistického Německa byl jmenován výzkumným asistentem v ústavu Třetí říše pro dědičnost, biologii a rasovou čistotu, díky čemuž se dostal do osvětími, kde mohl vykonávat své pokusy. Tak už jsme si ve zkratce řekli, kdo to Josef Mengele vlastně byl co studoval a tak dále a teď si řekne něco o jeho experimentech. Experimenty na siamských dvojčatech Siamská dvojčata, tedy dvojčata, která jsou při narození srostla, Mengele ho očividně fascinovali. Chtěl vědět, co se stane, když si vytvoří vlastní siamská dvojčata a tak to udělal. Vzal dvojčata a sešili je dohromady. Tyto děti nebo dospělí lidé nemohli přežít a umírali ve velkých bolestech. Během operace nepoužíval žádná anestetika nebo léky na umrtvení či stišení bolesti a tedy jeho oběti všechno cítili. Sterilizační experimenty. Chtěl přijít na nejúčinnější metodu sterilizace mladých žen a tak na nich experimentoval. Zkoušel šokové terapie, ozařování magnetem, různé chirurgické zákroky nebo třeba vstříky chemických látek. Většina žen po takových zákrocích zemřela na zranění nebo následkem infekce experimenty s transfuzí krve. Tímto se znovu vracíme k dvojčatům. Mengele chtěl zjistit, co se stane, když si dvojčata mezi sebou vymění krev. Vykonával mezi nimi tedy transfuze, při kterých jim odebral krev a dal jim ji vyměněnou. Mnoho jich umíralo v důsledku odebrání příliš velkého množství krve nebo na infekce. Experimenty s barvou očí. Jelikož za čisté Němce se považovali jen lidé s modrou barvou očí, tak Mengele chtěl zjistit, zda u dětí dokáže tuto barvu změnit. Tyto pokusy prováděl na dětech, takže jim do očí vstřikoval různé chemikálie. Experimenty na orgánech Mengele svým obětem bez použití narkózy nebo alespoň lokálního umrtvení vybíral vnitřní orgány. Ty na operačním stole změnil, seříznul nebo jinak sešil a následně je lidem operoval zpět do těla. Experimenty s izolací lidí Dále chtěl zjistit, zda jsou děti dvojčata schopny vydržet sami jedno bez druhého a navíc v izolaci. Záměrně je rozdělil, aby zjistil, které z nich vydrží v izolaci déle. Zamkl je do malé tmavé cely a pozoroval, které vydrží déle naživu bez jídla a bez společnosti. Experimenty s bakteriemi. Mengele chtěl studovat různá stádia smrtelných onemocnění a tak dětem i dospělým vpichoval různé smrtící bakterie, které je pomalu zabíjely, aby mohl tyto stádia pozorovat. Experimenty s těhotenstvím. Mengele ho dále zajímalo, jaké dítě se narodí, pokud budou mít spolu pohlavní styk sourozenci. Pravděpodobně vždy, když pod jeho dohledem nějaká dívka otěhotněla, tak to bylo kvůli nucenému incestu. Experimenty se změnou pohlaví. Další ze strašných experimentů jsou se změnou pohlaví. Vykonával je na dětech, ale ne tak, jak se změna pohlaví provádí dnes. Zajímalo ho i to, jak se děti budou po změně pohlaví chovat. Většinou však děti nepřežili víc než pár hodin po operaci a tak nějaké změny chování pozorovat nemohl. Mengele se vyhnul spravedlnosti a po poražení Německa utekl. Dokonce se jí podruhé oženil a našli ho až poté, co zemřel v přirozenou smrtí. Tohle byl konec videa, já doufám, že se ti video líbilo, že se zase dozvěděl nebo dozvěděla něco nového. Jestli chceš i další takové videa, tak mi určitě dej odběr, jak jsem říkal na začátku videa, hoď mi follow na můj osobní profil na Instagramu. Já se s váma loučím a vidíme se příště, ahoj!